Krásný dobrý den, dámy a pánové. Dneska si budeme povídat o zdravém konzumování obsahu sociálních sítí. Na začátku potřebuji znova zopakovat, že nejsem úplně fanoušek slova prokrastinace, nebo minimálně toho, jak se v poslední době používá. Poměrně do detailů jsem o tom mluvila v jednom videu, jehož thumbnail nechám tady a odkaz bude dole v popisku. Ale kdybych to měla hodně zkrátit, tak si myslím, že je potřeba hodně rozlišovat nad odpočinkem, který potřebujeme, o který si naše tělo řekne, a nad prokrastinací, co znamená třeba tím projížděním sociálních sítí ve chvíli, kdy tím jenom oddalujeme něco nevyhnutelné, něco, do čeho se nám nechce. Myslím si, že je úplně v pořádku strávit 8 hodin na sociálních sítích o víkendu, dokud je to vědomé a dokud to děláme s tím, že jsem strašně unavená, nemám sílu, nechám si puštěné YouTube a to bude můj odpočinek dneska. Pokud to ale bude, mám před zkouškou, musím se učit a tak než se do toho pustím, zkouknu 8 hodin všech možných videí na YouTube, tak tam už pravděpodobně něco není v pořádku a potom to je. To, co mě donutilo se vůbec nad tímhle tématem zamýšlet, byl začátek celé té korona situace, kdy tím, jak jsme byli doma, jsem ze začátku si poměrně hodně dobře nastavila nějaká pravidla, která mi fungovala. A o letních prázdninách, tím, že jsem se tolik neučila a tak nějak jsem byla různě rozlítaná, tak jsem tahle pravidla trošku povolila a vlastně jsem potom začala na těch sociálních sítích být až moc. U mě byl teda konkrétně, se přiznám, problém TikTok, který jsem si nainstalovala až někdy na konci léta. Ale byla jsem schopna na něm strávit 3 hodiny denně, což jsou 3 hodiny, které jsem úplně vyhodila z okna. A jak říkám, někdy to bylo potřeba, ale většinu času jsem se spíš od toho TikToku prostě nemohla odlepit, protože mě to bavilo, ta sociální síť. A tak jsem si řekla, že by asi stálo za to si znova projet svá vlastní pravidla a začít je aplikovat tak, aby mi v tom světě bylo dobře a abych žila víc v tom fyzickém světě než v tom online. Začnu takovou klasikou a to zamyšlení se nad tím, koho sleduju. Bylo by fajn si takhle ze začátku, než si budete nastavovat nějaká pravidla, projet seznam všech, které sledujete a říct si, jestli vám něco přináší nebo z jakého důvodu vy vlastně ten jejich obsah rádi konzumujete a jestli třeba někoho nesledujete už jenom ze zvyku a nebo jestli ho sledujete jenom proto, že se s ním znáte osobně. Což mi dělalo dlouhou dobu problém. Přišlo mi, že lidi, se kterými se normálně stýkám a bavím, bych měla sledovat v online prostoru. A pak jsem zjistila, že právě naopak u těch to vůbec nepotřebuju a je mi to úplně jedno. A vy už to tady vidíte na obrazovce, já na svém Instagramu sleduju něco málo přes 30 lidí, což je hrozně málo, ale i tak se tam pořád něco objevuje. I tak vždycky, když ten Instagram zapnu, tak je tam spousta nových příběhů a příspěvků, takže si nedokážu představit, jak to vypadá, když má člověk těch lidí, které sleduje hodně. Nemyslím si, že by bylo nutné mít nějaké číslo nebo si dávat nějaký limit, ale bylo by fajn se opravdu nad každým tím člověkem nebo účtem, který sledujete, si říct, a co mi tohle dává a proč já tohohle člověka sleduju. Další s tím trošku související věc je, že Instagram, a nevím, jestli to mají ještě nějaké sociální sítě, ale docela nedávno zavedli funkci, kdy se dá skrýt buď příběhy dané osoby, anebo skrýt příspěvky a sledovat jenom příběhy. Mám několik profilů, u nichž mě baví ty příspěvky, ale vlastně mě vůbec nezajímají jejich příběhy, nebo tam pořád sdílí to, co o nich někdo psal, nebo tak, což pro mě vlastně není vůbec relevantní. A tak mám u ještě několika z těch lidí, které já sleduju, mám skryté příběhy. Mluvila jsem o účelu toho, co nám jednotliví lidé, které sledujeme, přináší a to slovo účel bych rozšířila ještě na oblast toho, co nám ten pobyt na té sociální síti v tuhle chvíli přináší. Ku příkladu, když se probudím a měla bych tendenci hned začít projíždět ten Instagram, tak ještě předtím, než to udělám, jsem se naučila si se sama sebe zeptat a s jakým účelem do toho teď jdu, jsem ještě rozespala a nechce se mi nic dělat a tak chci jenom ležet v posteli a zabavit se. A nebo je to jenom zvyk, že jsem si prostě zvykla se probudit a vzít ten mobil do ruky a vlastně o to nestojím. Stejně tak, když přijdu ze školy a zase už bych si hned pouštěla videa na YouTube, tak si řeknu, no a
Je to proto, že se mi nechce se učit a tímhle s tím to budu odkládat? A nebo je to proto, že jsem fakt unavená a chci se podívat na to video? A nebo můj oblíbený youtuber vydal nové video a mě fakt zajímá jeho obsah? Těch důvodů může být spousta, ale je důležité vědět o tom, a jak už jsem na začátku říkala, ty sociální sítě konzumovat vědomně. Tomu, že pro spoustu z nás je zvyk vzít ten mobil a jen tak scrollovat Twitterem nebo jakoukoliv jinou sociální sítí a tak nějak tam zůstat bůh ví jak dlouho, se dá do určité míry předejít tím, že potom, co vy se tady zeptáte, jaký je můj účel, jdu si pro inspiraci nebo co tam vlastně jdu dělat, tak si taky můžete nastavit budík. Říct si třeba, že teď mám hodinu, kterou jsem ochotná obětovat a prostě budu tu hodinu na tom TikToku, ale jakmile mi zazvoní ten budík za hodinu, tak začnu dělat něco jiného. Někdy je to samozřejmě těžší, nevím, jestli máte to s tím, já jsem vždycky měla problém, že jsem si řekla tak a v celou se začnu učit, ve 13.00 půjdu a zapnu ten počítač a budu se tam učit. No a pak jsem to najednou prošvihla, bylo 13.01 a mě už vadilo, že tam není to celé číslo, takže jsem čekala, až když bude 14.00 a do té doby jsem pořád nic nedělala. Tak možná pro lidi, kteří jsou takhle jako já, tak doporučuji nastavit si budík na 12.59, vypnout sociální síť, abyste se od 13.00 mohli začít učit. Když už jsem nakousla ten počítač, tak to mě přesouvá k tomu, že já mám vlastně tři zařízení, na kterých se sociální sítě dají konzumovat. Chytrý telefon, tablet a stolní počítač. Ten počítač používám vždycky jenom, když pracuju. Je to jedno, ať už je to studium, nebo stříhání videí, nebo nějaké věci související s paliativní péčí. Prostě počítač zapínám jenom ve chvíli, kdy potřebuju něco dělat. A co se mi hodně osvědčilo, je nebýt přihlášená na počítači na jediné sociální síti. Ono to docela láká a i se mi často stane, že já třeba na ten Twitter kliknu, ale tím, jak tam nejsem přihlášená, tak se mi tam zobrazí ta úvodní přihlašovací stránka a já si v tu chvíli řeknu, jo, aha, vlastně, teď já jsem na počítači a na počítači na sociální síť nemám chodit, teď jsem tady proto, abych něco dělala. A vlastně tohleto uvědomění mi stačí, tu záložku toho Twitteru zavřu a jdu zase pracovat dál. Ku příkladu na iPadu, tam mám jedinou sociální síť, kterou tam mám, je YouTube, a to z toho důvodu, že ho občas používám, když koukám na filmy nebo na seriály nebo i na ta videa, když odpočívám, že je to větší obrazovka než na mobilu, ale nemám tam ostatní sociální sítě, protože ten tablet taky většinou používám na učení nebo na čtení, takže by mě to zase trošku rozptylovalo a vlastně jediné zařízení, kde mám všechny ty sociální sítě, kdy si dovolím si projíždět, co se mi zrovna zachce, je můj telefon. Všichni jste pravděpodobně slyšeli o těch aplikacích, které měří čas, jak dlouho strávíme na tom zařízení nebo na těch jednotlivých stránkách či aplikacích, takže bych určitě doporučila, nemyslím si, že je důležité to sledovat průběžně, ale třeba pro začátek se podívat na pár dnů, jak to u vás zhruba v průměru vypadá a podívat se na to, jestli vám tohle připadá OK, nebo jestli byste radši svůj čas strávený scrollováním sociálních sítí strávili nějak jinak. Zase ale musím upozornit, že ne vždycky je to, že jste byli 10 hodin na mobilu na škodu. Ku příkladu zrovna dneska jsem na tu svoji aplikaci koukala a včera jsem měla den, kde mi bylo strašně fyzicky špatně a prostě jsem celý den ležela v posteli, chvíli jsem si četla knížku, ale neměla jsem na to moc sílu, takže mi většinu času běžel Netflix na mobilu a tím pádem se mi tam ty hodiny nastřádaly. Rozhodně si ale neřeknu, ježišmarja, já jsem byla 10 hodin na mobilu, to je průšvih. Tak nějak to vyšlo a bylo by asi horší, když bych byla na mobilu 10 hodin v den, kdy se učím třeba na zkoušku nebo tak, ale ze začátku mi určitě hodně pomáhalo to tady tu aplikaci sledovat a zjistit, že jsem schopna strávit 3 hodiny denně na TikToku. To musím říct, že to mě hodně odradilo od toho na něj klikat. A už jsem si ho teda smazala. Někdy už v prosinci jsem si ho smazala a od té doby já ani nemám chuť si ho nainstalovat znova, protože když tam není, tak na něj nekliknu, ale dokud tam byl, tak jsem na něj klikala. Takže to je asi další tip, nevím kolikátý, tentokrát je nepočítám, ale pokud vás nějaká aplikace jo rozptyluje, tak ono se vlastně vůbec nic nestane, když ji smažete. A člověk má občas pocit, že o něco přijde, kor s tím drama, co se všude na sociálních sítích a mezi youtubery a dalšími lidmi děje, ale reálně o nic nepřijdete. Pokud by se něco dělo s vašimi blízkými nebo s vaší rodinou, tak se vám ozvou telefonem a to, že nebudete vědět nejnovější drby ze světa celebrit,
buďme upřímní, stejně tím jenom zaplácáváme svůj čas a to, že nechceme řešit vlastní životy tím, že se zaobíráme životem ostatních online. Jeden z mých závěrečných tipů se týká YouTube a to toho, že YouTube rád doporučuje videa. A my díky tomu, že nám bude doporučovat další a další na podobné téma nebo další videa, která by nás mohla zajímat, tak jsme schopni tam strávit mnohem víc času, než jsme původně zamýšleli. Co bych teda hodně doporučila, je koukat jenom na videa, která vy si vyhledáte aktivně, anebo na videa, které vám nabídnou nebo nabídnou vaši youtubeři v odběrech. Občas zase je prostě fajn si klikat jen tak a jen tak sledovat něco mimo dě, když to potřebujete, když si potřebujete odpočinout, ale často nás ta doporučená videa hodně omezí v tom, že nám pak podstrkují něco, co my jsme ani předtím nechtěli. Ten algoritmus je hodně chytrý, on nás zná a prokoukne to, co nás pravděpodobně naláká, ale vy tomu můžete hodně se bránit tím, že budete jenom vyhledávat videa, která vás zajímají, anebo budete klikat jenom na ty, které máte v odběrech a ta doporučená videa budete úplně ignorovat. Poslední věc, která mě ještě napadá a souvisí se sociálními sítěmi, částečně. Nevím, jestli to tak mají všichni, řekla bych, že to v tomhle tom se budeme asi víc slyšet, ale já, když se mám jít učit, tak mi mnohem líp jde odlepit se od knížky, než se odlepit od Instagramu. Takže když vím, že se v nějakou dobu budu potřebovat učit, tak tu půl hodinu, která tomu učení předchází, věnuju čemukoliv, ať už je to uklízení, nebo vaření, nebo procházka, nebo něco, nebo to čtení, ale ne sociálním sítím, protože z nějakého důvodu, i když mám stejné učivo, které mě baví, tak když před ním čtu knížku nebo uklízím, tak mi to jde líp se do něj pustit, než když koukám na ten Instagram. Doufám, že jsem řekla všechno, víc už mě toho k danému tématu nenapadá. Pokud vy máte nějaký tip, co vám pomohlo nesledovat nebo omezit sledování nebo zdravěji sledovat sociální sítě, tak ho určitě napište do komentářů, ať se můžeme vzájemně obohatit a přeju vám, abyste si našli ten zdravý vztah, ten, který nebude nutně závislý, ale bude hlavně vědomý s tím internetem nebo s těmi sociálními sítěmi, protože teď už vidím, že to jde, a jsem ráda, že jsem si zase uvědomila, když už to nešlo, protože ten život se vlastně nemění, ale mám pocit, že mám tak nějak čistější hlavu, když konzumuju ten online obsah vědomě. Mějte se krásně, zůstaňte hlavně zdraví a uvidíme se příští týden, pravděpodobně u nějakého dalšího videa.